4. prosince roku 2008 kolem půl deváté ráno si člověk venčící svého pejska na pláži v Prestviku ve Skotsku všiml něčeho děsivého. Z dálky to vypadalo, jako by se tam opalovala nějaká žena. Ale muži hned došlo, že v tuto roční dobu se tam nejspíše nikdo opalovat nebude. A když se přiblížil, zjistil, že právě našel tělo mladé ženy ležící v písku tváří dolů. Pejskař nález nahlásil na policii, která okamžitě přijela a místo uzavřela. Vyšetřovatelé začali pracovat na identifikaci mrtvé ženy, která u sebe měla svůj cestovní pas, peněženku a nějaké oblečení. V novinách se velmi rychle, dva dny po nálezu těla, objevilo stručné prohlášení, ve kterém stálo, že smrt ženy není nijak podezřelá a nejde o cizí zavinění. Takže obyvatelé Skotska rychle naznali, že šlo o sebe. Vrdu. Ale. Bylo tomu skutečně tak. Kdo byla ta záhadná žena na pláži a co se jí stalo? Dnes bude řeč o případu smrti Annie Borjason. Annie Kristina Borison se narodila 7. února roku 1975 v malém městečku Tibro ve Švédsku. Jejími rodiči byly matka Guje a otec Karoli. Vyrůstala společně se svými třemi sourozenci a bývá popisovaná jako čiperné dítě, které nikdy nepřestalo mluvit. Blondětá modrooká Annie byla velmi talentovanou studentkou jazyků. Ovládala jich celkem pět. Spívala v kapele, kterou založila se svým otcem a sourozenci. Dala jí název Annie and the Wolves, tedy Annie a vlci. Nejradši zpívala, ale občas si zahrála i na baskytaru. Mezi její další záliby patřilo i plavání a fitness. Dávala si záležet na tom, aby jedla zdravě a vedla zdravý životní styl. V roce 2003 bylo Annie 28 let a žila a pracovala ve městě Sodertalie. Každopádně toho roku se Annie a její kamarádka vydali na výlet do Skocka. A Annie na Skotsko nedokázala přestat myslet. Naprosto se do ní zamilovala a jen pár měsíců po letních prázdninách zpřádala plány na to, aby se tam přestěhovala na dobro a pokračovala tam ve studiu. Na podzim se Eni zapsala do jazykové školy Aspect v Edinburgu, aby tam studovala angličtinu. Ubytování si zařídila na místě zvaném Linton Court na ulici Morrison Road. Jde o bytový komplex s plným zázemím. Uklidí vám tam, vyperou vám tam, je tam recepce a tak dále. Annie tam žila s dalšími dvěma spolubydlícími. A v rámci stáže si našla práci jako průvodkyně na turistické atrakci The Scotch Whisky Experience, která vypráví příběh skotského národního nápoje pomocí moderních výstav a dokonce i jízdy v sudu. Práce Eni velmi šla a byla moc oblíbená. Ke konci roku 2004 dokončila studium a s tím jí vypršila i smlouva v práci, Annie si nebyla jistá tím, co chce dělat dál a tak se rozhodla, že se nakrátko vrátí zpět do své rodné země, aby strávila nějaký čas s rodinou, zatímco se rozmyslí, co dál. V únoru roku 2005 na pár týdnů znovu navštívila Skotsko a vrátila se zpět domů. Doma pobírala sociální dávky pro nezaměstnané, prostě podporu v nezaměstnanosti, a podle její matky tak neměla žádné finanční problémy. Mezi svými pobyty ve Skotsku pobývala doma u rodičů a dokázala tak ušetřit poměrně dost peněz. No a netrvalo dlouho a v říjnu roku 2005 byla zpátky ve Skotsku, kde se snažila najít si stále zaměstnání. Někde se uvádí, že začala pracovat v centru volnočasových aktivit. Mělo jít o takový komplex, ve kterém jste si mohli jít zaplavat, zahrát si tenis a tak dále a jelikož Annie plavání naprosto milovala, měla tam být spokojená. Místo práce se mělo nacházet v Edinburgu a bydlela opět na stejném místě jako předtím. Jenže to s tou prací nejspíš není pravda. Nevím, proč se to tak v některých strojích uvádí, ale <laughs> prostě to bylo jinak. Sama Annie na matka mluví o tom, že se Annie nedařilo najít stálou práci a byla nezaměstnaná vlastně až do své smrti. Ale, jak již bylo řečeno, to neznamenalo, že měla finanční problémy. Annie udržovala pravidelný kontakt se svojí rodinou, hlavně se svojí matkou a nejlepší kamarádkou jménem Maria. Často s nimi telefonovala a jednou se Marie svěřila ohledně incidentu, kdy jedna z jejich spolubydlících přišla pozdě v noci oplá a dovedla si nějakého přítele, což bylo proti pravidlům, které si dívky nastavily. Annie, kterou Marie popsala jako poněkud konzervativního člověka, prý dívku konfrontovala, na ten muž odešel. Spolubydlící pak byla na Eni naštvaná a atmosféra na bytě byla tak hustá, že by se dala krájet. I přesto, že Eni byla spíše extrovertní a dala se do řeči s kýmkoliv, tak neměla moc kamarádu. Znala sice hodně lidí, ale podle Mary neměla ty blízké kamarády v Edinburgu. Těm se prý vůbec nesvěřovala. Osobní věci probírala spíše s kamarády, které měla doma. Dále Annie Pry vůbec neholdovala alkoholu. Vlastně skoro vůbec nebyla. A to bylo v kontrastu s návyky většiny skotů. Když šla Annie na párty, tak si většinou objednala jen nějaké limonády. Takže když se Annie své kamarádce Mary svěřila o tom, jak pařila v klubu, kterému se říkalo mood, byla dost překvapená. Annie se kamarádce svěřila, že jednoho večera v klubu poznala muže, který se jí představil jako Martin Leslie. Mělo jít o skotskou hvězdu rugby narozenou na Novém Zélandu. Dvojce si v klubu povídala dlouhé hodiny a Martin Annie objednal láhev šampaňského a bavili se až dlouho do noci, přičemž Martin vyprávěl o svém bratrovi Johnovi, který též hrál za Skotsko a který se prý zotavoval ze zranění kolene. Když se ti dva rozloučili, tak si vyměnili telefonní čísla nebo prostě kontakty a o několik dní později se znovu setkali. Po tomto setkání už Annie o muže řekla i své matce. Prý řekl, že na pár týdnů odjíždí domů na Nový Zéland a zpátky se vrátí asi v půlce listopadu kvůli plánovanému zápasu mezi Novým Zélandem a Skotskem. Později se ukázalo, že onen Martin Leslie nemohl být v době těchto setkání ve Skotsku. Ve skutečnosti žil poslední dva roky na Novém Zélandu takže tento záhadný muž Annie z nějakého důvodu lhal o své totožnosti. Jinže to Annie tenkrát nevěděla. Jak týdny plynuly a přišel listopad, rodina si nemohla nevšimnout změn v Annie chování. Eni začala volat svému mladšímu bratrovi a začala se ho vyptávat na opravdu zvláštní věci. Chtěla po něm například vědět, jestli někdo může zpětně vysledovat její online aktivitu. Zajímala se i o to, jak snadné by pro někoho bylo nabourat se do ničího počítače. Obvolávala svoji rodinu a varovala je, aby ji už nevolali na mobil, jelikož jí někdo odposlouchával telefonní hovory. Požadovala, aby jí příbuzní volali do telefonní budky kousek od jejího bytu na Morriston Road. Během posledního listopadového týdne Annie několikrát zatelefonovala své rodině uprostřed noci, během toho, co spali. Když se jí další den ráno pokoušeli volat zpátky, tak jim to dlouho nezvedala. Je to dost vyděsilo, takže když jim to konečně zvedla, žádali po ní vysvětlení. Ale ona dělala, jakože se nestalo nic tak hrozného a nepodala jim žádné vysvětlení. 30. listopadu roku 2005 se muž vydávající se za Martina objevil na koupališti, na kterém Annie trénovala a pokusil se s ní znovu navázat kontakt. Měli říct, že se zrovna vrátil z Nového Zélandu a chtěl by se s ní znovu začít výdat. Nevíme, jestli Annie tou dobou věděla, že jí ten muž lže, ale víme, že z jeho návštěvy byla dost překvapená. Ani za boha si totiž nedokázala vybavit, že by mu o tom bazénu někdy řekla. Annie se pokoušela uvěřit tomu, že ten muž nemá žádné špatné úmysly. Přeci jen domnívala se, že jde o nějakého atleta. Řekla si, že se o tom bazénu asi zmínit musela, jenže pochybnosti jí nedali spát a tak se nakonec rozhodla, že se s mužem už raději stýkat nebude. Dalšího dne, 1. prosince 2005, se Annie plánovala zúčastnit v letru práce a poté si chtěla jít zaplavat. Zamýšlela také návštěvu svého oblíbeného rugbyového klubu Murrayfield Wanderers. Když tam byla, tak narazila na Martina, kterého tam nikdy předtím nepotkala. Podal sklenku šampaňského a pozvali, ať si přisedne, aby si popovídali. Annie s ním hovořila, ale jen ze zdvořilosti. Tohle ji už totiž dost vyděsilo. Bylo jí velmi divné, že se ten muž z ničeho nic objevil na jím oblíbeném místě. Navíc nebyla svědkem toho, jak se to její šampaňské nalévalo, takže nemohla vědět, co v němu může být, a tak se ho rozhodla nepít. Na konci dne Eni poslala své kamarádce Mary e-mail, ve kterém ji o podivném setkání dala vědět a ujistila ji, že už s tím mužem nikdy nebude mluvit. A toho stejného dne Eni kontaktovali její příbuzní, aby jí řekli, že je znepokojuje, jak se v poslední době chová. Eni jim údajně řekla jen, musíte to respektovat, ale musím se o sebe postarat sama. Ano, přesně takhle to řekla, což je poměrně zvláštní. Dalšího dne, 2. prosince, se Annie zastavila navštívit místo svého předešlého zaměstnání, tedy Centrum dědictví skotské whisky. Annie si povídala se svojí bývalou kolegyní, norkou jménem Kat, když v tom jí zazvonil telefon. Byla to její matka, která se o ní bála. Ta Annie na kamarádka později uvedla, že Annie matku přes telefon slyšela, jak své dceři říká, že se o ní bojí. Eni místo toho, aby svoji matku ujistila, že je všechno v pořádku, řekla jen to, že zrovna nemůže mluvit, protože se baví s kamarádkou a zavěsila telefon. Toho večera Eni své kamarádce Mary řekla, že půjde někam na párty. A na tom nebylo nic neobvyklého, i přestože Eni neholdovala alkoholu. Byla velmi společenská a ráda si zašla někam zatančit. Ale když se jí tenkrát kamarádka zeptala na pár detailů, Například na to, kam Eni jde, s kým a kdy, dostalo se jí odpovědi jen na tu poslední otázku. Party prý začínala v 10 hodin. V sobotu 3. prosince 2005 měla Eni nejspíše odletět domů do Švédska, kde měla o dva dny později zamluvený termín u své dlouholeté kadeřnice a kamarádky Ingr. Časová osa událostí, které se v tento den odehrály, je poměrně chaotická. Některé věci jsou v rozporu s výpověďmi svědků a záběry z bezpečnostních kamer nejsou též vůbec spolehlivé. Každopádně udělala se maximum pro to, abych dala dohromady co nejpřijatelnější verzi událostí k pochopení. Krátce po druhé hodině odpoledne se Eni nacházela na hlavním nádraží v Glasgow, takže se nějak musela dopravit z Edinburgu do Glasgow a jelikož se nacházela na vlakovém nádraží, tak se má za to, že to bylo vlakem. Na nádraží se pokusila provést dva výběry ze svého účtu. Prvně se snažila vybrat 100 liber a potom 50. Oba dva výběry však byly zamítnuty kvůli nedostatečným prostředkům na účtu. Takže to potom už dává smysl, proč se prvně snažila vybrat 100. Když jí to nešlo, tak chtěla jenom 50, ale ani to tam neměla. Přesně ve čtvrté na čtyři byla Annie zachycena na bezpečnostní kameře 51 km od onoho hlavního nádraží v Glasgow, a to v průchodu spojujícím železniční stanici a odletovou halu na letišti v Prestwicku. Takže v Glasgow jen přestupovala. Její destinací bylo město Prestwick, které je od Edinburgu vzdálené asi a 2,5 hodiny cesty vlakem. Máme k dispozici fotografii, nebo spíš screenshot, a z něj lze vypozorovat, že je Annie oblečená v tmavě zelené bundě, červeno-bílé flísové mikině, červeném triku, tmavých kalhotách a teniskách. Její blond vlasy jsou sepnuté do culíku a přes rameno má přehozenou cestovní tašku a kouří cigaretu. Je na eskalátoru a poté prošla celým terminálem, aby vyšla ven. Ve tři hodiny a 16 minut jí kamery zachytily před budovou terminálu kráčela si to směrem k parkovišti. Takže ve 3 hodiny 15 byla uvnitř terminálu a ve 3.16 byla venku před ním na cestě k parkovišti. A ta cesta ven z toho eskalátoru, na kterém byla zachycena ve čtvrt čtyři, obvykle zabere několik minut. Takže aby se tam Annie dostala tak rychle, za tu minutu tak musela nejspíš utíkat. Přitom na screenshotech z těch kamer jde normálním krokem. Ale aby to stihla, musela běžet opravdu Hodně, hodně rychle. A kdo ví, zde je to vůbec možné a reálné, protože ty vzdálenosti a časy, které urazila, měly být ověřeny během pozdějších rekonstrukcí událostí, ale nikdy se to nepovedlo. Prostě to nešlo. Přitom není možné zvládnout tak rychle, tak jak to, že jí se to povedlo. Ještě o tom bude řeč. Všeobecně se má za to, že Eni chtěla chytit let od společnosti Rainer. Který odlétal v 18.30. Letenku si však nekoupila předem, takže si ji nejspíše plánovala koupit až na tom letišti a možná proto se snažila vybrat ty peníze. Každopádně ano, tu letenku si nikdy nekoupila. Ve 3 hodiny a 19 minut, tedy jen 3 minuty potom, co byla zachycena, jak přichází k parkovišti, byla zachycena, jak odtud odchází a vrací se zpět k hlavnímu vchodu s výrazem ve tváři. Který její rodina a přátelé znali velmi dobře. Byla hodně naštvaná. Poté letiště opustila a vyrazila na asi dvoukilometrovou cestu do města Prestwick. A tou dobou už byla tma a zima, a Annie tu oblast vůbec neznala. Někdy po čtvrté hodině si dvojice mužů procházejících se na Prestwickské pláži všimla nějaké postavy v dálce. Nevěděli, zda jde o muže nebo ženu, ale zdálo se jim, že osoba stojí příliš blízko moře. Přišlo jim to velmi divné, ale nechali to být. Těmi muži byli Andrew Montgomery a Doug Parker. Uvedli, že si to tam celé obešli a když se vrátili asi o 15 minut později, tak tam ta osoba stále byla a stále stála divně blízko moře. Andrew uvedl: Ani vám nedokážu říct, co přesně nám na tom přišlo divné ale prostě to bylo zvláštní. Zacházelo slunce, takže si myslím, že to bylo po čtvrté hodině odpoledne. Když o tom mluvím, tak se mi až příčí označovat tu osobu za ženu. Nevím, kdo to byl, ale po tom, co se stalo, si myslím, že to byla Annie. Konec citace. Je tedy zajímavé, že Andrew a mimochodem i jeho kamarád Duck nechtějí s jistotou potvrdit, že šlo o ženu, protože oni si tím prostě jistí nejsou, ale policie si tím Vylženě jistá je. Celé je to divné, protože policie nejdříve tvrdila, že Annie byla zachycena kolem čtvrté hodiny odpoledne někde na bezpečnostní kameře ve městě Prestwick, asi necelý kilometr od oné pláže. Ti, co viděli screenshot z toho záznamu, však uvádí, že vůbec nejde potvrdit, že šlo o Annie. Osoba je prý Annie podobná maximálně tak tím, že v ruce drží podobnou cestovní tašku a má na sobě tmavé oblečení, jinak to prý vypadá spíše jako muž. Takže kde tou dobou Annie byla? Na pláži nebo ve městě? V roce 2007 jeden skotský politik napsal dopis švédské vládě, ve kterém stálo toto. Kolem půl páté stál u moře někdo, kdo odpovídal jejímu popisu. Konec citace. Annie na rodina nechápe, jak tohle ten člověk mohl napsat, když ani svědci si tím nejsou jistí. Prý to může sloužit jako důkaz toho, že se při vyšetřování policisté chytali informací, které byly nepotvrzené. Každopádně tímto se trochu upravila časová osa, ale obě události se měly odehrát krátce po sobě. Andrew měl za to, že právě jeho kamarád Duck policistům potvrdil identitu osoby, kterou spatřili jako Annie. Ale Duck se později nechal slyšet, že on s policisty nemluvil vůbec. Prostě nikdy. Andrew jim nabídl své svědectví hned dalšího dne po nálezu ostatků, ale tak toho dne odjel pryč a tak s policisty nemluvil. A co víc, oni se mu ani nikdy neozvali a nevyslechli ho. Takže ten jim identitu rozhodně nepotvrdil. Tak proč si jí byli tak moc jistí? Dalšího dne po tomto svědectví. 4. prosince 2005 ráno. Si muž procházející se po pláži v dálce všiml něčeho, co vypadalo jako opalující se žena. Potom mu však došlo, že je prosinec, a tak se tam tedy nejspíš nikdo neopaluje. Když se přiblížil, zjistil, že jde o mrtvé tělo ženy, o ostatky 30-leté ený. Na místo se rychle dostavili policisté, kteří okolí pláže uzavřeli a okamžitě začali tamní obyvatelé uklidňovat, že ke smrti ženy nedošlo za žádných podezřelých okolností. Ano, Přesně tento výraz používali. A to ještě předtím, než proběhla pitva. Prostě lidem říkali, že za smrt ženy nemohl nikdo další a nešlo o vraždu. Ale jak něco takového už tou dobou mohli vědět? Všichni si to tedy vyložili tak, že jim policisté tvrdí, že si žena vzala život sama. Ale Enýna rodina a přátelé měli hned od začátku jasno. Něco na tom všem nesedělo a vyšetřování smrti ení probíhalo v skutku zvláštně. Na místo se nedostavil žádný forenzní tým, nikdo neodebíral žádné vzorky, nikdo nezajišťoval žádné důkazy, nikdo se nepřišel zeptat na informace Annie jiných spolubydlících a policisté dokonce nemluvili ani s mužem, který Annie našel. Opravdu ti policisté na tom místo, na tu pláž, jako by jenom přijeli a vzali to tělo a zase odjeli. Opravdu nikdo se nijak přílišně nezajímal o to, co Annie má nebo nemá u sebe. A to i přesto, že hned na začátku byli vyšetřovatelé upozorněni na fakt, že Annie postrádá věci, které předešlého dne měla. Pojďme si to trošku rozvést. Annie tělo bylo nalezeno na pláži. Mělo se za to, že tam bylo vlastně vyplavené, tedy vyšetřovatelé tvrdili, že tam bylo vyplavené. A i když někteří experti tvrdili, že se na tom místě skutečně vyplavit mohlo, tak není až tak pravděpodobné, že se vedle něj vyplavily i osobní věci ženy. Byly vyplavené opravdu přímo vedle ní, což se stává jen velmi zřídka. Jelikož všechny ty věci váží jinak, jsou jinak velké a tak to rodině oběti nedávalo smysl. Vedle Eny ležely dvě její tašky, ta tmavá zelená bunda a měla všechno své oblečení až na tu flísovou černobílou mikinu. Další věcí, která chyběla, byl její osobní diář značky Filofax, do kterého si neustále zapisovala nějaké své poznatky, poznámky, myšlenky, ale hlavně kontakty, prostě jména, telefonní čísla, adresy a tak dále. V něm navíc vždycky nosila i nějaké peníze. Ale ty u sebe prý měla i tak a dokonce se u ní našel i šek na více než 300 liber, který si mohla nechat kdykoliv vyplatit. Dále se u ní našel její cestovní pas a v jedné z tašek měla dvě knihy vypůjčené z knihovny ve Švédsku. Její matka uvedla, že Eni nikdy nenosila dvě knihy. Proč by taky měla? Je prý jasné, že chtěla letět domů a vrátit je tam. Takže proč by si to najednou rozmyslela a šla se utopit? No a na to, že chybí ta flísová bunda, se mimochodem přišlo až po dlouhých dvou letech, a to potom, co rodina konečně získala snímek z těch záběrů z bezpečnostních kamer na letišti. Do té doby neviděli vůbec nic. Ale z jedné jediné fotky, nebo prostě ze screenshotu, byli schopni vypozorovat, že pod tou zelenou bundou měla tu flísovou mikinu a ta se u jejího těla nenašla. A ohledně toho osobního deníku to bylo snad ještě horší. Rodina totiž zjistila hned, že tato věc chybí. A jelikož si do ní Eni zapisovala úplně všechny své myšlenky, tak její rodina měla za to, že právě v onom deníku by mohl být klíč k rozluštění případu. Eni si tam nejspíše zapsala plány na celý ten den a pokud měla někoho potkat, tak tam jistě zapsala koho a proč. A pokud se něčeho obávala, tak to tam zapsala též. Rodina proto velmi naléhala na policii, aby se deník pokusili najít, ale nikoho to nezajímalo, a nebylo proto vyvinuté žádné úsilí. Stejně tak, jako se policisté nehnali do žádných výslechů nebo zjišťování informací od různých svědků z okolí. Zastavili se však v bytovce, ve které bydlela, aby se v jejím pokoji porozhlédli podopise na rozloučenou. Žádný tam však nenašli. Ještě 4. prosince bylo Enino tělo převezeno do nedaleké nemocnice ve městě Kilmrnek, aby tam bylo podrobeno pitvě. Ve zprávě stojí, že měla v dýchacích cestách jakousi bílou pěnu a vodu v plicích, a tyto dvě věci poukazují na smrt utonutím. Nikdo však dále nezjišťoval, jestli šlo o vodu původem z moře nebo ne. A zpráva byla jaksi neúplná hned v několika bodech. Není tam například žádná zmínka o tom, že Ený měla nebo neměla písek v uších a nose, což by umožnilo určit, zda zemřela ve vodě, na pláži nebo tam byla jen přemístěna. V pitevní zprávě byla zaznamenaná i nevysvětlitelná proláklina na její kůži, menší domělá pohmožděnina na jejím spánku, škrábance na levé paži a čtvercové pohmožděniny na pravé paži. Vyšetřovatelé tvrdili, že tato poranění byla způsobena předměty ve vodě, takže třeba kameny a podobně, ale kdokoliv jiný, koho se rodina ptala a kdo pracuje v tomto odvětví, třeba jen i v pohřebním ústavu, který tento závěr policie okamžitě vyvrátil a tvrdil, že tato zranění jsou všechno jen nepřirozené. Toxikologická zpráva byla dokončená 15. prosince roku 2005 a odhalila jen stopové množství alkoholu v krvi, ale nic jiného a rozhodně ne nic, co by mělo přispět k Eníně smrti. Po pitvě ve Skotsku bylo Eníno tělo transportováno do Londýna. Aby tam bylo balzamováno a připraveno na cestu do Švédska za její rodinou. Člověk, který toto balzamování prováděl, napsal rodině dopis, jelikož byl zhrozený některými věcmi, které viděl a četl ve správě. Muž napsal: Během balzamování jsme zjistili, že enýny vlasy vypadávají během mytí a česání. Všimli jsme si i pohmožděnin na jím těle, které z důvodu, který nedokážu pochopit, nebyly zaznamenané v pitevní správě. Přijde mi to značně neobvyklé vzhledem k okolnostem její smrti. Doporučuji vám kontaktovat koronera nemocnice, ve které byla bitva provedena. Konec citace. Takže tento muž, zaměstnanec toho pohřebního ústavu v Londýně, který prováděl balzamování Enej na těla, byl zděšený tak moc, že napsal dopis její rodině. On měl za úkol její tělo dostat do takového stavu, aby vypadalo co nejlépe kvůli obřadu. Muž měl za to, že Eniny ostatky nebyly ve Skotsku dobře uchovány a proto se urychlil rozklad těla a vypadávaly ty vlasy. 16. prosince 2005 bylo Eníno tělo transportováno k její rodině do Švédska, konkrétně tedy do pohřebního ústavu, jehož majitelku stav těla znepokojil též. První, čeho si žena všimla, byly vlasy. Žena čekala, že Annie bude mít dlouhé, krásné vlasy, tak jak říkala její matka ale přitom byly o dost kratší a vypadaly, jako by byly vytrhané. Další myšlenkou, která ženě proběhla hlavou, bylo to, že takhle nevypadá utopené tělo. A též jí zarazily velké modřiny, hlavně ta na spánku a na jednom z boků těla. Při bližším zkoumání si majitelka ústavu nemohla na těle nevšimnout ničeho, co vypadalo jako otlačeniny palců na krku. Vypadalo to, jako by ený někdo škrtil. Když na místo přijela enejna matka, byla zhrozená též. Věděla, že se to musí důkladně prošetřit a tak odložila pohřeb a nechala provést druhou pitvu a poté svoji dceru nenechala pohřbít po celý následující rok. Chtěla ji nechat co nejdéle ve stavu, ve kterém se na ní někdo mohl podívat. No a druhá pitevní zpráva se značně lišila od té skotské. Ač přišla se stejným závěrem, tedy že se Annie utopila, stálo v ní, že se na těle nachází značné modřiny. A to v místech na pravé paži a za uchem. Přišlo se i na to, že se v jejich tělesných tkáních našly organismy nacházející se pouze ve sladké vodě. Nikoliv v té slané, mořské. Lidé se tedy začali ptát, jestli Eni nebyla zabitá jinde, a poté přesunuta na pláž. Udělala policie chybu a příliš rychle případ odepsala jako sebevraždu? Někteří lidé tvrdí, že ty organismy, které byly na těle nalezeny a které mají žít pouze ve sladké vodě, mohly být na enýně těle nalezeny třeba jen z toho důvodu, že se koupala ve sladké vodě. Každopádně jde spíše o tu absenci těch organismů žijících v mořské vodě. Ale nakonec to podle skotských vyšetřovatelů bylo tak, že test na odhalení mořských řas v systému ENI dopadl neprůkazně. Neprůkazně. Dále uh, chyběly ty Eni vlasy. Na její hlavě zůstaly místy jen 5 cm až 15 cm prameny vlasů. Zbytek byl jakoby useknutý, úplně nepravidelně useknutý nebo ustřižený. Proto na některých místech zbylo 5 cm vlasů a jinde 15. Místy to vypadalo, jako by ty vlasy byly přímo vyškubnuté. No, to znamená, že zmizelo 60 až 70 cm enýných vlasů. Skotské úřady rodině tvrdili, že vlasy byly odstřiženy v průběhu pitvy kvůli jejich otestování a také proto, aby se k ním později nedostalo tělo se zablácenými, zacuchanými vlasy, což by je mohlo rozrušit. A to je podle některých poměrně divné vysvětlení. To první sedí, ale to druhé se mnohým nepozdává. Každopádně, ať to není úplně běžnou praxí, tak stříhaní vlasů kvůli zacuchání není vloženě neslíchané. Není to něco vyloučeného. Je to neobvyklé, ale může k tomu dojít, když jsou ty vlasy opravdu v hrozném stavu a nejdou rozčesat. No a pokud vám tento případ do posud nepřišel neobvyklý a zvláštní, tak teď už tak tomu rozhodně bude. V týdnech po smrti Annie se její matka pokoušela najít odpovědi na některé své otázky aspoň v e-mailu své dcery. Po přihlášení však zjistila, že všechny e-maily byly smazané. A to opravdu úplně všechny. I ve složce spam vůbec nic nebylo. A nejen to. Zdálo se, že došlo k úpravám Annieiných telefonních záznamů. Na jím pozdějším vyučtování chyběla spousta telefonátů. Někde se uvádí, že tam nebyl zaznamenaný žádný příchozí, zmeškaný ani odchozí hovor v posledních třech dnech před Enýnou smrtí. Její matka si je ale na 100% jistá, že s Ení v těch dnech mluvila a ví, že ji volala na její mobilní číslo i přesto, že ji Eni prosila, ať to nedělá a volá do nedaleké budky. Tato záležitost s telefonními záznamy a e-maily některé přivádí na otázku, Jestli Eni skutečně nebyla nějak sledovaná, možná, že se oprávněně bála toho, že jsou její hovory odposlouchávány a toho, že se jí někdo naboural do počítače. Nebo se toho bála tak moc, že si ty e-maily raději preventivně smazala sama. Ale to už nevysvětluje ty telefonáty. Její matka uvedla, že nejlepší kamarádka Mary volala Eni také a tyto hovory v pozdějším vyučtování též chyběly a nikdo za ně nezaplatil. Nebyly naúčtované Annie ani Mary. Když se rodina v tomto ohledu snažila pátrat dál, začala jim volat neznámá a anonymní čísla. Když někdo z rodiny zvedl sluchátko, tak na druhé straně bylo ticho, nebo volající i hned zavěsil. Netrvalo dlouho a lidé začali přicházet s různými teoriemi ohledně příčiny smrti mladé Annie. Asi nejznámější a nejpopulárnější teorií je ta, že za vším stojí americká CIA. Zní to až šíleně, ale něco na tom opravdu je. Během několika posledních let se americká novinářka jménem Kristina Borieson snažila o odhalení některých nekalých praktik amerických úřadů. Proslavila se hlavně svým vyšetřováním události výbuchu letu 800 společnosti Trans World Airlines. Letadlo vzlétlo 17. července roku 1996 přesně ve 20 hodin a 19 minut z letiště JFK v New Yorku a mělo namířeno do Říma s mezipřistáním v Paříži. Zhruba 12 minut po vzletu letadlo zmizelo z obrazovek radaru. O pár sekund později se ozval kapitán Boeingu 737 společnosti East Wind Airlines s tímto hlášením. Viděl jsem nějakou explozi ve výšce 16 000 stop, to 4900 metrů. Konec citace. Let TVA 800 se zřítil nad Atlantským oceánem po explozi neznámého původu. Havárii nikdo nepřežil. Následné oficiální vyšetřování odhalilo, že explozi pravděpodobně, ne s jistotou, způsobila jiskra z nezabezpečeného senzoru paliva a konstrukční chyba, kdy pod nádržemi byly umístěny klimatizační jednotky, které nadměrně ohřívaly nádrž i palivovní. Svědectví lidí z pobřeží však tehdy přineslo verzi, že se mohlo jednat o teroristický útok nebo zbloudilou střelu amerického námořnictva. Jedna z dalších rozšířených nevyvrácených teorií říká, že letoun mohl zasáhnout kulový blesk. Investigativní novinářka Kristina Borison se touto leteckou nehodou velmi zabývala. Trávila dlouhé roky tím, že se pídila po důkazech a svědectvích a předložila alternativní teorii o tom, že let byl sestřelen třemi raketami, a následně byla událost ututlaná za pomocí různých bezpečnostních agentur, které mají ve svém zkráceném názvu tři písmena. Kristýna Zvědavost byla trnem v oku jejím nadřízeným a brzy dostala výpověď. A později pracovala i na něčem jiném. Zajímala se o tajný program CIA při které měly být unášení domnělí teroristé z různých zemí, převážně ze zemí Středního východu a následně měli být v letadlech přepravovaní do zemí, kde měly být vystavovaní mučení. V angličtině se programu říká Rendition Program a v češtině někdy bývá označovaný jako Mimořádný program tajného zadržování a vydávání osob. Investigativní novinářka Kristina Borison se zajímala právě i o letiště v Prestviku, které bylo pro program důležité. Šlo o klíčové místo, na kterém se doplňovalo palivo. V době, kdy Eni zemřela, Kristina vydala knihu, ve které vládu Spojených států vynila z různých lží a přišla s mnohými konspiračními teoriemi. Vzhledem k tomu, že se novinářka jmenuje Kristina Borison a Eni byla celým jménem Eni Kristýna Borison, vznikly konspirační teorie o tom, že Eni byla zavražděna americkou zpravodajskou službou CIA jelikož se domnívali, že jde o Kristýnu. Pojďme si teď říct něco víc k tomu programu. Šlo o tajný program Americké ústřední spravodajské služby CIA týkajícího se únosů a ilegálních letů s podezřelými lidmi, domnělými teroristy a jejich nelegální zadržování v tajných věznicích v zahraničí. Na programu se mělo podílet 54 zemí, mezi nimi právě Skotsko, ale i Česká republika a další evropské státy. Uvádí to zpráva, kterou tuším v roce 2006 vydala organizace Amnesty International. Stejně tak dokument líčí, že těch 54 zemí poskytovalo americké spravodajské službě pomoc tím, že umožnili letadlům CIA s podezřelými na palubě, aby přistáli a doplnili palivo a některé země měly na své půdě dokonce i vybudovat tajné věznice, ve kterých byly podezření, držení a mučení. I Česká republika přisvolila k použití svých letišť a svého vzdušného prostoru pro lety spojované s mimořádnými transfery CIA. Podle zprávy Výbor pro lidská práva, OSN a další organizace uvedly, že tyto lety zahrnovaly mezi přistání na českých letištích cestou do zemí, kde zadržování byly ohroženi mučením či špatným zacházením. CIA měla asi 20krát využít pražské letiště pro své tajné operace. Naše letiště však s největší pravděpodobností sloužilo jen jako letiště, kde letouny se zadrženými osobami doplněly palivo a posléze pokračovali v cestě. CIA k těmto operacím využívalo soukromé letecké společnosti. Cituji z webu zprávy aktuálně CZ. Státní podnik letiště Praha uvedlo, že lety, na které upozorňují Amnesty International, byly soukromé a parkovaly u terminálu jich. Letadla ale pouze tankovala, nikdo z nich nevystoupil, řekla ředitelka komunikace společnosti Veronika Sedláčková. Dodala, že letiště Praha nemonitoruje a ani nemůže monitorovat případný převoz vězňů organizovaný CIA. Ministerstvo spravedlnosti už dříve uvedlo, že žádný český úřad nemusí být informován o převážení zadržených osob, pokud z letadla během mezipřistání nevystoupí. Amnesty International tvrdí, že CIA zneužívá leteckou praxi a obchodní dohody, aby mohlo vozit zajatce v rozporu s mezinárodním právem. Úmluva o mezinárodním civilním letectví dovoluje soukromým nekomerčním letům přelet nebo technické zastávky na území státu, aniž by o tom byly jeho úřady informovány. Píše se ve zprávě organizace, podle které někteří z dopravců, například Premier Executive Transport, existují jenom na papíře. Organizace uvedla, že kvůli maximálnímu utajení není možné zjistit počet unesených nebo zadržených osob. Amnesty však soudí, že jde o stovky lidí. Většina obětí těchto operací byla zadržena nezákonně. Mnozí byli uneseni, neměli přístup k právníkovi a vlastně zmizeli, řekla Irene Khan, generální tajemnice Amnesty International. Všichni lidé, s nimiž jsme hovořili, vypovídali o mučení nebo špatném zacházení. Ke zveřejnění svých výpovědí svolili tři muži z Jemenu. Od roku 2003 do května 2005 byli převáženi z místa na místo a neměli žádný kontakt se svým okolím. Při přeletech měli pásky přes oči. Vzhledem k délce letu byli drženi spíše v Džibuti, Afghánistánu a ve východní Evropě. Nakonec byli propuštěni. Konec citace. No takže tyto věci se děly právě i na letišti Prestwick ve Skotsku a psala o tom americká novinářka Kristina Borison, která má velmi podobné jméno jako Annie Kristina Borjeson. Takže od toho všeho se pak odvíjí dané konspirační teorie. Doufám, že vás povídání o tom programu nenudilo, ale vzhledem k případu mi přišlo velmi důležité všechny ty informace uvést. 2. února roku 2014 se tato teorie ohledně smrti Annie rozšířila díky článku vydaném novinami Scottish Mail s názvem Zabila CIA moji dceru zaměněnou za žurnalistku vyšetřující Elgáni lety, Toto není doslovný překlad, ale takhle nějak to bylo. Někteří tuto teorii odepsali hned, co se přišlo na to, že novinářka v té době vůbec nebyla ve Skotsku, ale spoustu lidí to od teorie neodradilo. Někteří se domnívají, že tajemný muž s falešným jménem Martin Leslie byl nějaký tajný agent, který měl za úkol se s Annie seznámit, zjistit o ní něco víc a možná ji pak i zabil. Je možné, že se s Annie setkal i na tom parkovišti na letišti. Třeba spolu plánovali odletět k ní domů a muž Annie informoval o tom, že nikam nepoletí a ona tak nechtěla odletět též a proto si nakonec nekoupila letenku a vydala se do města. No a tam se potom stalo něco, co skončilo její smrtí. Je možné, že se s Annie setkal i na tom parkovišti na letišti. Ať už to byl agent nebo ne. Je možné, že šlo prostě jen o normálního muže, který lhal, aby byl zajímavější a třeba spolu plánovali odletět k Annie domů. a krátce před odletem ji muž informoval o tom, že nikam nepoletí a tak nechtěla odletět též, možná ji o tom informoval vyloženě na tom parkovišti. A proto si nakonec nekoupila letenku a vydala se do města. A tam se potom stalo něco, co skončilo její smrtí. Víme, že plánovala odletět, to víme s jistotou. Potvrdila to i Annie na nejlepší kamarádka Mary. Pár dní před svou smrtí Annie kamarádce zatelefonovala a informovala ji o tom, že přiletí. Plánovali, že spolu zajdou nakupovat vánoční dárky a měli spoustu dalších jiných plánů. Víme, že se Annie na 5. prosince objednala ke své kadeřnici ve Švédsku. V tašce, která se u ní našla, byly dvě knížky, které doma plánovala vrátit. A dále měla i svůj cestovní pas a zabalila si oblečení. A to si člověk jen tak ven nebere. Podle oficiálního závěru vyšetřování si Annie vzala život sama. Prostě si to nakráčela do moře i se svými věcmi a utopila se. A ač to může znít divně, tak takové věci se dějí. Ale trošku jiným způsobem. Budu vám citovat z Karlovarského deníku. Po utopeném muži, který zmizel v pondělí večer pod hladinou Kališova jezera v Bohumíně, pátrali hasiči a policejní potápěči. Společně s hasičskými jednotkami vyjeli hned po nahlášení k jezeru také dvě posádky záchranné služby. Zdravotníci však už nikomu pomoci nemohli. Okolo 18.15 došlo na Kališový jezer v Bohumíně k utonutí muže. Ten se měl do vody potopit v oblečení a na hladinu již nevyplaval. Na místo se dostavili záchrnáři, avšak muže se i přes usilovnou snahu nepodařilo najít. To se následně podařilo okolo půl deváté policejním potápěčům. Přítomný lékař u něj konstatoval smrt utonutím. 41-letý muž byl z Bohumína a kriminalisté u něj našli čtyři lístky se vzkazy na rozloučenou, ve kterých naznačil svou tíživou životní situaci. Konec citace. Takže lidé si berou život i utopením. Bohužel je to tak. A smrt v takovém případě přichází velmi rychle, jen za pár sekund. Většinou je to pod minutu. Jako by člověk do té doby upadne do bezvědomí. Tak to myslím. Ale většinou tuto metodu volí lidé, kteří neumí plavat. Byly doby, kdy lidé hojně skákali do Vltavy e, vlastně skokem z mostu, nejčastěji z Karlova mostu. Ale to bylo založené na tom principu, že neuměli plavat a když skočili, tak už nebylo cesty zpět. Cituji z webu našepraha.cz. Skákalo se z mostu do Vltavy proto, že lidé neuměli plavat, takže víceméně měli jistotu, že zemřou. Ten, kdo umí plavat, byť chce ztratit život, nepočítá s tím, že sebe sebezáchovy je daleko silnější než jeho touha po smrti. Konec citace. No takže, jak se mohla pro tento způsob ukončení života rozhodnout Annie, která byla zkušenou plavkyní? Četla jsem o tom, že když člověk umí plavat, tak si třeba zaváže nohy a ruce k sobě, aby vlastně plavat nemohl a opět od někud skočí. Takže já nevím, já opravdu nevím, jestli je to tak lehké, že se prostě jen nadechnete pod hladinou a nechci nad tím ani přemýšlet, ale pokud tomu tak je, tak je možné, že se Annie pro tento způsob odchodu rozhodla právě proto, že moře a vodu měla tak ráda. Každopádně, to moře u té pláže bylo velmi, velmi mělké, takže se udává, že musela kráčet možná i několik minut se všemi těmi věcmi, než se vůbec dostala do nějaké hloubky. A ta voda prý byla poměrně studená. Sice jsem čekala, že měla míň, ale tou dobou v prosinci mívá kolem 8 nebo 9 stupňů, tak nějak. Mimochodem, tento způsob smrti tvoří 2,8 až 9 všech uh, takovýchto smrtí. Když policisté usoudí, že si někdo vzal život utonutím, tak většinou předpokládají, že se vrhl z mostu, aby vše ukončil. Ale ve skutečnosti může taková oběť v tomto scénáři zemřít z jiných příčin, jako je hypotermie, tedy právě podchlazení, mechanické zranění nebo zranění způsobené pádem třeba na kámen. A to mě přivedlo na tu možnost, že ani někde u pláže třeba uklouzla na kameni, spadla do vody a utopila se ale nevím, jak moc pravděpodobné to je. Každopádně víme o tom, že měla tu modřinu na pravém spánku, nebo možná na levém, na jednom ze spánků. Někteří mají za to, že ji možná někdo přepadl, uhodili do hlavy, vzali ten deník, ve kterém měla vložené nějaké peníze a pak ji hodil do moře, kde se utopila. A proto měla tu pohmožděninu na hlavě a ty modřiny na těle, které prý mohly být způsobeny tím, jak její bezvládné tělo naráželo do kamenů v moři těsně před tím, než se utopila. Ona totiž měla modřiny až krábance, hlavně na přední straně těla, a jelikož bezvládné tělo pluje obličejem dolů a v mělké vodě tak může být v kontaktu s mořským dnem, mohlo to být způsobené právě třením o kameny a písek na něm. Ale je potřeba připomenout, že Annie měla škrábance třeba na kolenou a ty přitom měla zakryté kalhotami. Každopádně jeden velmi známý britský patolog uvedl, že něco takového se prostě stát může, a to i po smrti. Tedy škrábance, ne modřiny. Modřiny se po smrti nevytvoří. To, co uh, bylo na Eni, prý ale mohly být i jen skvrny, které se na těle objevily kvůli rozkladu. Ale tohle nejde potvrdit, aniž by se tento lékař podíval na fotky, které byly pořízené během pitvy. A tyto fotky policie rodině nechce poskytnout. Matka oběti má k dispozici jen jednu jedinou fotku, kterou vyfotila ona sama pět týdnů po smrti Annie. I jde jen o fotku obličeje a není v dobré kvalitě. Tudíž z ní experti nemůžou vyvodit žádné závěry. Připomínám jen, že matka nechala tělo dcery v márnici ještě asi rok, takže proto mohla tu fotku vyfotit. Jelikož nejsou rodině k dispozici žádné fotky modřin na těle. Nemůže žádný nezávislý expert posoudit jejich původ. Rodina o fotky opakovaně žádala, ale bylo jim řečeno, že jim nemůžou být zpřístupněny, jelikož by to mohlo ohrozit nějaké budoucí vyšetřování. A víc to komentovat nechtěli. O fotografii žádala i jedna britská televize, a to s tím, že je chtěli ukázat patologovi a nechat je posoudit. Těm úřady řekly, že fotky nespřístupní z toho důvodu, že to není v zájmu veřejnosti. V roce 2007 švédský politik Karl Belt vyvinul určitý tlak na skotské autority. Požadoval, aby byl případ znovu otevřen. K tomu nedošlo, ale skotské úřady svolili aspoň k návštěvě švédského detektiva, který měl za úkol věci prošetřit. Nakonec z toho nic moc nevzešlo, jelikož skotské úřady detektivovi odmítly předat spis k prostudování. Pozvali si ho a četli mu z něj jen útržky. Ty si zapsal a nic víc se nedělo. Proč skotské úřady tak moc mlžily? A proč mlží vlastně dodnes? Jak to? Matka Annie tvrdí, že o sebevraždu nešlo právě kvůli tomu, že Annie plánovala přiletět. Ano, neměla sice koupenou letenku, ale určitě ji plánovala koupit až na letišti pár hodin před odletem, protože to tak prý dělala vždycky, jelikož tak zaplatila o dost méně. Pár dní před smrtí Eni zaplatila nájem v Edinburgu na měsíc dopředu, takže se nejspíše plánovala vrátit. Zašla si na vakcínu, koupila si permanentku do bazénu, kam chodívala plavat, a víme, že byla plavat i toho 1. prosince 2005. Tyto skutečnosti by mohly odporovat verzi A avšak později se začalo proslýchat, že se Eni v měsících před svojí smrtí začala uzavírat do sebe. Někteří její přátelé ve Skotsku uvedli, že upadala do depresí a majitel toho rugbyového klubu Murrayfield Wanderers si vzpomněl, že ve svém podniku Annie potkal, a to v létě roku 2005. Majitel si Annie okamžitě všiml, protože u stolu seděla sama, zatímco všichni ostatní hosté se bavili ve skupinkách nebo s partnery. Majitel s ní prohodil pár slov a později se nechal slyšet, že je možné, že Annie byla v nějakých depresích, jelikož přišla sama. Ale já si nemyslím, že to nutně musí něco znamenat. Teď k tomu, že se enino tělo i věci našly na úplně stejném místě. Expert na oceánografii, muž jménem Stuart Cunningham, uvedl, že vyplavení všech těchto věcí na stejném místě je velmi vzácným úkazem. Opravdu velmi vzácným, ale není to nemožné. Když jeho poznatky zjednodušíme, tak můžeme říct, že prostě nemuselo foukat. Nemusel být skoro žádný vítr, který by na moři ty věci oddělil od sebe a tak to všechno zůstalo u sebe a vyplavilo se to na stejném místě. Když byl Stuart požádán, aby vytipoval místo, na kterém Annie mohla vstoupit do vody a poblíž kterého se utopila a odkud se pak její tělo a věci mohly doplavit a vyplavit na místo, kde byly nalezeny, tak ukázal na oblast, kde ti dva svědci předešlého dne viděli tu neznámou osobu postávat nezvykle blízko u vody. Takže to je zvláštní. Pojďme si teď říct, co tak nějak víme a nevíme. Ve dvou pitevních zprávách stojí stejný závěr, a to ten, že si Eni vzala život utonutím. Víme i to, že dva pracovníci dvou rozdílných pohřebních ústavů byli zaraženi, když viděli Eni no tělo a porovnali to s tím, co stálo v pitevní zprávě a tak dále. Víme, že Eni chtěla letět domů, ale nakonec na letišti strávila jenom necelých pět minut. Nejdelší dobu strávila na parkovišti mimo dosah kamer, takže nevíme, co tam dělala, s kým tam byla, prostě nic. A hned na to odešla s rozčíleným výrazem ve tváři. A to víme, jelikož rodiče žádali o záběry z bezpečnostních kamer a po dvou letech se k ním konečně dostalo pár screenshotů. Ne videa, ale jen screenshoty. Prvně jim mimochodem úřady poslali i spoustu fotek, na kterých Annie vůbec nebyla a fotky nebyly nijak odatované ani časované. Rodiče se však nevzdali a dál na úřady tlačili. Nakonec se jim dostalo těch pár screenshotů, které byly odatované i očasované. Avšak ty časy moc neseděly. Annie se z toho bodu A do bodu B prostě nemohla dostat za tu jednu minutu, to je nemožné. My si to nevíme, proč to nesedí. Buď tyto informace někdo změnil záměrně, jelikož chtěl něco tajit, ale mluví se i o tom, že ty kamery prostě mohly být nastavené na jiné časy. Každá ta kamera mohla být nastavená na jiný čas. V některých strojích jsem se dočetla, že právě tohle měl vypovědět nějaký zaměstnanec letištní ochranky. Ale musíte uznat, že i tak je to k zamyšlení, je to, je to prostě zvláštní. Proč úřady rodině nepošlou celá ta videa? Oni klidně poslali prostě záběry, ty screenshoty, na kterých Annie vůbec nebyla, takže jim asi nejde o nějaké GDPR nebo něco takového. Tak proč nepošlou celá videa? Celou tu cestu? No dále víme, že se na rukou Annie našlo ženské DNA. V databázi se ale nepodařilo najít schodu. Dosud jsem o tom moc nemluvila, vlastně vůbec jsem o tom nemluvila, protože to DNA se tam mohlo dostat třeba, když byla na tom letišti a sáhla tam na zábradlí, u toho eskalátoru, nebo když sáhla na nějaký čudlík u výtahu, prostě mohlo se to tam dostat úplně odkudkoliv. S jistotou dále víme i to, že neexistují žádní svědci, kteří by Eni zahlédli živou po 5. hodině 3. prosince 2005. Víme, že v obou pitevních zprávách stojí, že se na Eni nikdo nedopustil žádného sexuálního násilí. Takže to by mohlo nasvědčovat tomu, že patologové nebyli až tak lehkovážní, ale kdo ví. Nevíme, kde skončil Enin deník a mnozí věří, že kdyby si vzala život, napsala by do něj dopis na rozloučenou a nechala by ho někde na břehu spolu se svými věcmi, aby její rodina věděla, co se stalo. Nevíme, proč byly její e-maily smazané, ani proč nechtěla, aby její rodina volala na mobil. Mohou zatím stát nějaké psychické problémy, třeba nějaká paranoja, nebo hůř, nikdo ji skutečně mohl sledovat. Protože kam zmizely ty telefonáty z jejího vyúčtování? Oni tam prostě vůbec nebyli a nikdo je nechtěl zaplatit. No a policejní práce na tomto případu nebyla odvedná zrovna dobře. Na tom se asi shodnou všichni. Když se její otec ptal dvou policistů, kde bylo nalezeno jiné tělo, tak každý z nich ukázal jiným směrem. To se mimochodem stalo když rodiče Eni přijeli do Skotska a pídili se tam po nějakých dalších informacích. Dále o Annie ostatky nebylo ve Skotsku řádně postaráno a to urychlilo proces rozkladu. Kreditní karty prý někdo zastrčil pod matraci v cestovní rakvi a oblečení se k rodině dostalo ještě vlhké. O tom, že policisté nekontaktovali svědky, asi už ani mluvit nemusím. Trpěla Eni psychickými problémy a přemýšlela o tom, že se vezme život? Víme, že se snažila vybrat si peníze v Glasgow a poté možná i na letišti v Prestviku, ale o tom neexistují žádné záznamy, takže to není příliš pravděpodobné. O těch pokusech o výběr v Glasgow víme kvůli její bance. Tam to prostě bylo zaznamenané a tak to rodina policií věří. Ale o tom, že se Eni pokoušela vybrat peníze na letišti v Prestviku, mluví už jen policisté. Uh, já jsem si totiž nejdřív říkala, jestli to nebylo tak, že se ani snažila vybrat peníze, aby mohla zaplatit letenku. Když ji to v Glasgow nešlo, tak si řekla, že to zkusí na letišti. Ale když jí to nešlo ani tam, tak ji došlo, že skutečně nemá peníze na účtě a proto si mohla chtít jít nechat proplatit ten šek na 300 liber, který byl u ní později nalezen a proto se vydala do města Prestwick, možná do nějaké banky. A proto tak rychle odešla z letiště chtěla jít vybrat šek a pak se chtěla vrátit a koupit si letenku. Po cestě se zastavila na pláži, kde ji viděli ti dva muži a pak se stalo něco, co se už nikdy nedozvíme. Nebo doufám, že se to nikdy dozvíme, ale možná se to už nikdy nedozvíme. Jen mi vrtá hlavou, jak to, že Annie nevěděla, že na určitě nemá žádné peníze. Pár dní předtím zaplatila nájem na celý ten další měsíc. Koupila si permanentku do bazénu a tak dále, a tvrdila své kamarádce Mary, že má nějaké peníze a tak může přiletět a můžou jít nakupovat vánoční dárky. Proč by se to tedy lépe nespočítala tak, aby jí zůstalo na letenku, když chtěla letět? Je možné, že třeba někdo měl nějaké peníze poslat, ale neudělal to. A tak se s tím člověkem potom měla třeba setkat na tom parkovišti u letiště, ale onen člověk nepřišel, peníze jí nepředal a tak Annie odletět nemohla. A opět možná proto šla pěšky do města Prestwick, aby si tam nechala vyplatit ten šek. A jen připomínám, že to, že šla do města kvůli vyplacení šeku, je jen moje úvaha, která nejspíš, které nejspíš ani já sama nevěřím. Jen prostě přemýšlím nahlas. Ale zajímalo by mě, kolik peněz se u ní našlo. Nemyslím si, že měla víc, než bylo potřeba na letenku, protože jinak by ty peníze přece nevybírala. Vím, že se u ní našly peníze, ale nevíme kolik. Já opravdu nevím, co se o tomhle všem mám myslet. Je hrozné, že toto není jediný případ, ke kterému skotské úřady nechtějí rodině oběti poskytnout informace. Rodiče Eny stále pátrají po odpovědích a nehodlají se vzdát. I když Eny byla pohřbena až rok po své smrti, tak její rodina nemá pocit, že by měl její hrob dostat náhrobní kámen, pokud prý nebudou znát pravdu, tak ho tam prý nikdy nepostaví. Je to pro ně něco, co nemůžou udělat, protože mají pocit, že tím se má celý proces uzavřít a k tomu zatím nemůže dojít. Jejich dcera by prý nemohla odpočívat v pokoji a tak se s ní zatím ještě nechtějí tímto způsobem rozloučit. A rodičům Eny nejde o to, aby se případ vyřešil. Jde jim o to, aby jim byly odhaleny veškeré spisy a informace, které požadují. Nechtějí, aby jim vlády obou zemí cokoliv tajily a já si myslím, že právo na odpověď mají. To si asi myslí každý. Guje, matka Annie, se nechala slyšet, že její manžel po smrti dcery zestárl o 10 let za dva měsíce. Významně ho to poznamenalo a prodělal dvě mrtvice. Celá rodina to prý nese velmi špatně, ale možná nejhůř to snáší Enin starší bratr. Eni byla vlastně druhá nejstarší ze svých sourozenců a on se jí prý vždycky snažil chránit. Byla mu věkově nejblíž a celkově si ti dva prý byli nejbližší. Rodina se nevzdává. Zřídila webové stránky s názvem anyrockstar.com, kde se psali stručný popis událostí a prosí tam o jakékoliv další informace, které by je mohly přivést blíž k rozluštění celé této hádanky. Vyzývají tam také k nálezu en jiných vlasů. Doslechli se totiž, že někde ve Skotsku stále existují, že tam jsou někde uloženy a rodina by je chtěla zpátky. Případ je sice uzavřený, ale doufejme, že se rodina jednou dočká blížších informací a najde klid. Moc mě zajímá, co si o tomto chaotickém případu myslíte vy. Přikláníte se k oficiální verzi, nebo ke konspirační teorii o CIA. Pokud by vás napadlo něco úplně jiného, tak o tom napište do komentářů, protože u takovýchto podobných případů opravdu moc ráda pročítám vaše teorie. Vždycky vás napadne něco, co mě by v životě nenapadlo. Doufám, že se vám toto video líbilo, že vám přineslo užitečné informace a pokud ano, tak mu prosím dejte like a určitě odebírejte tento kanál. Sledovat mě můžete třeba i na Instagramu a TikToku, kam přidávám i trochu osobnější obsah. Teď jsme zrovna na Instagramu měli soutěž o můj merch. Veškeré odkazy najdete v popisku videa a bude tam i odkaz na můj Patreon, kde najdete exkluzivní obsah a příběhy tam vydávám dřív než kdekoliv jinde. Na závěr bych tak jako vždy chtěla moc, moc, moc poděkovat patronům, již jména právě teď běží na obrazovce. A jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Marek Ma, Majo, Peťa, Lucie, Maru, Ran, Mirča, Rebeke Plex, Denča, Evangeline Black, Red 20, Katka, Tereza, Sofie, Matěj a Petra, Miranda, Anet, Sage, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evženie, Gigi, Aťka, Markéta, Andrea, Martin, Dagmara, Jitka, Kit von Hell, Mirka, a Anička. Všem vám opravdu moc, moc děkuji za zhlédnutí za vaše komentáře a lajky like pod videem a uvidíme se zase příště.